Eba Taylor je fotografka, která kdysi opustila Československo v roce 68 a stala se vlastně renomovanou fotografkou, která dokonce, kromě jiného, fotografovala i Angelinu Jolie, nebo vlastně s ní jste spolupracovala, že jo? My se tady podíváme. No. Jste se potkali v Africe nebo kde? My jsme se potkali v Africe a potkali jsme se tak, že já jsem nevěděla, kdo to je. Kdo to je? A to se vám nedivím, on to každý nemusí vědět, ale ono to souviselo s tím tady Angelina Jolie. Ono to souviselo s tím, že ona je velvyslankyně dobrý vůle, že jo? Pro OSN. Pro OSN. A vlastně ta první cesta byla, když si hledala tu organizaci, kterou bych chtěla reprezentovat. Kterou bych chtěla reprezentovat? A vy jste tam fotila taky pro OSN nebo? Já jsem tam taky fotila pro OSN. A tady je Angelina, že jo? A tady je Angelina, to je na Šrilance. Aha. A to už je ta druhá cesta na té Šrilance. A tohle je s Maddoxem, s tím prvním adoptovaným synem z Kambodži. A ona kvůli tomu se rozešla s tím mužem, ne? A kvůli tomu se rozešla s tím Billy Bobem, no. A právě taky zmizelo to tetování, který měla na Šrilance. Aha. Pak si adoptovali tohle dítě. A on odjel filmovat a ona se rozhodla, že už s ním nechtěla být, když si nechtěl být doma. Jo, že nebyl doma, když... Nebyl doma, když přivezla to dítě. Když přivezla, tak čili ona je ostrá, jako v tomhle trošku. To jo, já myslím, že jo, no. Jo, no a tady taky, aha. No, to bylo právě ještě, než se rozešli. A ještě než měla to dítě. Pardon, a tady něco jí? Tady jí lobstra, no, velkýho kraba. Velkýho kraba, aha. A bylo to prý poprvé, co ho jedla. Což mě překvapilo, protože to je jedno z takových těch nejdražších, že jo, jídel na světě. Člověk má představu, že je taková že hvězda, že jenom kraby vlastně. Právě, no. A jak na vás působila tak, když jste se s ní poznala? No, na mě působila fantasticky, ona byla taková, taková tichá. Jo. No, to takový ty řeči, co se pane Stašku, řek... ta by byla. Jo, má by dobré. A jak vy jste se dostala k tomu, že jste zrovna tam byla vy, nebo že jste tady fotila vy? Protože já jsem tam byla na úplně jako jiný věci a najednou mě oznámili, že večer vyzvedáváme Angelinu na letišti. A já jsem byla trošku naštvaná, protože jsem si říkala zase někdo a to se jako oficiální, že jo, a to jo, se bude jako, to bude otrava. A ptala jsem si tý černošky, s kterou jsem byla, kdo to je? A ona říkala, já nevím, to je nějaká herečka. Že byste byli tam dvě takovýhle faninky. Ty je opravdu jako vzdělaný. A, no a večer jsme ji vyzvedli a objevilo se tohle zjevení. A byla úplně jako úžasná. A no. Potom za náma různě běhali OSNáci a s číslama telefonníma a strkali jí to do ruky, jako kdyby, aby jim zavolala, kdyby náhodnou jako neměla co večer, co na práci. No nebo nabudí ohromnou pozornost, a nebo no, když jsou no. Už s mužem někde. Ale tak... právě tím, jak já jsem nevěděla, kdo to je, tak mě to tak jako překvapilo. Tak byla asi příjemná. Asi jo, no. Že jste jí neotravovala. Nechtěla jsem na ní telefonní číslo a nechtěla jsem jí brát na večer. No, ale ona byla pak i tady v Česku, že jo, to tady taky z toho byl... Velký huha. Velký halo. To jste se neviděli? To jsme se neviděli, ne? Ne, my se nevidíme jinak. Jinak ne. Při práci. Já ji neviděl vůbec ještě. Ale já taky málo fotím hrozně. No, ale my tady máme taky fotky z doby, kdy jste odešla z Československa. Jo, tohle je taky ještě, to jsou vlastně ty to vaše fotografie. Ty Afriky, no. Z té Afriky. A jak dlouho tam třeba jste byla na takový? Já jsem tam byla někdy několik měsíců. Několik měsíců. Někdy několik, třeba 4 dny a zase jsem letěla zpátky, protože mě tam poslali na 4 dny. A tohle je třeba co? A tohle je v Somálsku a to je z porodnice. Aha. A je taková zajímavá fotka, protože tohle prý se už nedělá v Evropě, že když se narodí novorozeně, aby ho vzali za nohy a jako mu bouchali dozad, aby začalo dechat. No možná to dělají, když je štve to novorozeně, ale asi to není v rámci lékařské vědy nic dobrýho, ne? Tohle je v Ugandě, v severní Ugandě, to bylo jako za války, velká podvýživa a tak dále. Tak se a když vy tohle fotíte, tak to pak jak se s tím srovnáte psychicky, to může být docela těžké. No, je to těžký, no. Jako a když odtamtud odjedete, tak jedete sem do Česka? Nebo? No teď jo, já tady asi 5 let žiju, ale předtím jsem žila jako od toho 68. v Anglii, tak jsem jezdila domů do Anglie. My tady máme fotku, když jste fotila pana Voskovce, to bylo, když jste... Mm-hmm. Odešla z Československa, jak k tomu jste se dostala? K tomu jsem se dostala, já jsem trávila hodně času v Mexiku. Aha.
A vracela jsem se z Mexika přes New York a znala jsem paní Blackwellovou, která kdysi přeložila vlastně všechny hry Havla. My jsme se potkali v Londýně. A oni se tam přestěhovali, jak jsem ji navštívala, říká, vyfoť si Voskovce. Tak jsem zavolala Voskovcovi a on takový, já nemůžu, já teď nacvičuju novou hru, Čekání na Godota. Jo, takže, jo. Nechce se mi. No nakonec... takže přijďte, tak jsem tam šla, nakonec jsem tam byla celý den, uvařil mi oběd, vypili jsme pár flašek vína a bylo úplně super. A to by mě bavilo, jaký focení. No, to mě že vy také zavoláte a on vás ještě pohostí a to, no. Moc lidí asi to takhle nemá, ne? Nebo on vás tak nepohostí, nebo... No tak mě bylo tenkrát daleko méně, než je mi teď. Jo, takhle, teď asi jo. Bys... No, tak tady máme ještě jednu fotku, tady no, je s Milošem Formanem. No a tohle to bylo s Milošem Formanem a u toho jsem taky byla, ten mě vlastně tak nějak uklidil do své ložnice, protože tam měl schůzku a že mi teda... Kdo vás uklidil do ložnice? No Miloš Forman, já jsem za něj Miloš Forman vás uklidil do ložnice? Do jeho ložnice. Tam ho dát nějakou klízi. A on byl tadyhle v tom obejváku a měl tam schůzku s nějakýma producentama, protože zrovna to byl rok 79, aha. Tak připravoval her nebo něco takového. A řekl dá mi do té ložnice a řekl, tady si lehněte na postel, dívejte se na televizi, až my skončíme, tak potom. Já přijdu, no. A prostě já nepřišel. Se stavím potom. No, takže mě už potom jako po těch pár hodinách jsem si říkal, to je nějaký divný, třeba všichni no. Odešli, tak jsem šla a teď na ně zase koukala, jako co tam dělám. No nic, takže jsem musela přijít druhý den a druhý den jsem přišla s tím Voskovcem. A oni se dívali jako na věci z Osvobozeného divadla a bylo to takové jako velice emoční. No ale vy fotíte pořád a fotíte i v Česku? Taky občas fotím v Česku, jo, no. Já už fotím daleko míň teď. Jo, tak, proč? No, protože ono se to nějak změnilo, všechny ty kšefty vlastně už nejsou. No nebo on fotí každej taky trošku, on taky ne? Fotí každej, no. A je to v podstatě asi, já bych řekla, že před 10 lety se to začalo tak nějak trošku posouvat podivně a teď už se to posunulo úplně a fotí každej, peníze na to nejsou, ty moje klienti, ty mají prostě daleko limitovanější rozpočet, no, než mývali a tak dále a tak dále. A tak už nejsem nejmladší, že? No to by naopak mělo hrát pozitivní roli, že fotit umíte, že? No já nevím, no. Tak teď už zase fotí jinak trošku. Jo takhle, že vlastně je taky móda, jak fotit. Je móda, no. A co, máte takovou představu, co je dneska trend? Jak bych měl třeba fotit, kdybych to chtěl zkusit? Já už bych nefotila, teda bejt vám. Teď už je taková konkurence, že... Počkejte, jste se úplně rozburácela, ale my tady s kolegou Staškem chceme právě fotit. Já musím mít dobrý studio, foťáky, že jo, vybavení. A základ je mít vercajk. No. No a my jsme jako modelky, časák jako. Jo, tak to já nedělám, to já bych vám nemohla poradit. No to my si poradíme sami. To vás no, bude bavit. Se ptal na radu. No tak dobře, vy jste dala, poradila divně, tak už se obracím tady, protože my to máme s Martinem tak jako v hlavě delší dobu. Jo. A prostě potom jdeme. Já jsem právě říkal, zkus se nějak prachy, mu se to naštěstí povedlo. Tak do toho půjdeme, no. Miro, ty nám tam můžeš zaspívat někdy. A vás pozvem na drink a uděláme vám tam výstavičku. No super, jo? Domluveno. Liba Taylor! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.